Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den. Mám zde rezervovaný pokoj. Jmenuji se Blažková. Moment. Petra Blažková. Ano. Máte rezervovaný jednolůžkový pokoj na dvě noci. Přesně tak. Váš pas, prosím. Tady je. Děkuji. Tady mi to podepište, prosím. Ano, prosím. Tak. Děkuji. Zde je váš klíč. Děkuji vám. A je to číslo 429. Výtah je tamhle naproti schodišti. Děkuji vám. Není zač. Naschledanou. Naschledanou.